Přátelé, vítejte na Plesku. S doktorem Skálou jsme tu opět po jisté době, doktore. Ahoj. Ahoj, doktore Vladimíre. Listuji si archivem i rozhlasu. Jo? A tady zjišťuji, že na Českém rozhlasu Plus se sešel teda Jiří Grygar s panem Vladimírem Bačou. Bača se jmenuje, psal se tedy 1. leden 2018. A ten Bača zastával svá nějaká vlastní pozorování o tom, že Země je vlastně zeměplocha, zatímco Jiří Grygar byl zastáncem té teorie a zřejmě i praxe, že Země je kulatá, proto teda ta Země koule. Bylo strašně zvláštní pozorovat, jak oni se snažili jeden druhého přesvědčit a že to vlastně nešlo tak úplně teda jako skvělé. Ten, jako pan Bača říkal, vy pořád věříte tomu, k čemu vás přiměli vlastně tou výchovou a působením těch médií, začal hovořit o nějakých vlastních experimentech, no zatímco ten Grygar oponoval celkem tím přírodovědným zavedeným způsobem, jak jsme zvyklí to ze školy si pamatovat, vnímat jako a tak. Nicméně potom zazněla taková zajímavá argumentace, kterou já jsem si vypsal. Pokud to chcete všechno slyšet jako autenticky, tak si pustíte ten pořad z archivu Českého rozhlasu. Nicméně Jiří Grygar řekl, přibývá lidí, kteří nevěří vědě, nevím proč. Já bych řekl, že od času pandemie já tuším proč. Jo? Ale popojedem. Je to způsobeno, pokračuje celkovým trendem, že lidi si myslí, že jsou chytřejší než sdělovací prostředky. Takže mám na tebe, Pepo, otázku, co ty, jak to máš? Ty jsi chytřejší než sdělovací prostředky? Ale pamatuj si to otázku, jo? Hned se k tomu, jenom já to dočtu, jo? Sdělovací prostředky, k nímž patří Český rozhlas, jsou vázány jistým kodexem. To bys neřekl. Jo? To znamená, musí, to je přímo ze zákona, rozesílat do svých sítí, a tedy do svých terestrických sítí, ověřené informace, a ty informace musí být ověřeny z několika zdrojů. To jsou takový ty mediální věty, nelze ověřit z nezávislého zdroje a stejně vám to říkáme. Jo? Malá poznámka na okraj, já už končím teďkom. Musí být v souladu ty informace s tím, jak funguje věda. Hlavně, jak funguje technika. To, že rozhlas funguje důsledkem toho technického pokroku a tak. Jo. Čili překvapilo mě, že zazněl tedy i takovýhle argument. Čili teď na tebe otázka, seš chytřejší než sdělovací prostředky, jak by si ty interpretoval tedy takovýhle zajímavý výrok pana doktora? Tak to svádí k celé řadě úvah a ty si toho řekl hodně, já jsem zapomněl už 3/4 z toho, na co se dalo reagovat, ale to se k tomu se můžeme vrátit. Než sdělovací prostředky a dvojnásob veřejnoprávní média, tedy rozhlas a televize, se docela právem cítí chytřejších, řekl bych, několik milionů lidí v této zemi. Každý trošku jinou měrou, každý s trošku jiným zázemím, argumentačním a tak dále, ale tvrdit, že česká veřejnoprávní média publikují pouze informace a komentáře a zobecnění a analýzy, které mají oporu vždy v několika seriózních jaksi zdrojích, tak to je v skutku velice sebevědomá prostě verze. A já nevím, ty si říkal, že to pan Jiří Grygar vyslovil 1. ledna 2018. Možná, velmi mě zajímalo, zda by to řekl i dnes, protože to je vědec, který přeci jenom s fakty pracovat umí. A myslím si, že po tom nářezu, který nám předvedla prostě veřejnoprávní média od 2. ledna a dál prostě 2018, by možná i pan Jiří Grygar se na to podíval úplně jinýma očima. Zkusme se ho možná někdy zeptat. Mohl bychom to vyzkoušet. Já jsem tady divákům na Plesku říkal takový vlastní zážitek, který je z dřevních dob. Já jsem ho mnoho let minulosti tomu naspět vlastně slyšel říct zase v našich hlavnoproudých médiích, že mimozemšťané nejsou, protože o nich nepíše impaktovaný časopis Nature, takže nejsou, protože nejsou zachyceni v žádném článku z toho Natureu. Já jsem se tedy nedovolal do studia, protože jsem chtěl vidět, jaký názor by měl na mě, protože myslím si, že o mě časopis Nature zatím nenapsal, zatím mě teda jako ignoruje. Takže vlastně, jak se mám dívat na vlastní entitu tím, že
není deskribováno v tom časopisu Nature. Jo. A za druhý já jsem zjistil, že on je jako věřící člověk. Jo. A tady na té debatě v tom rozhlasu bylo zajímavé to, že vlastně ten Vladimír Bača se odvolával na Bibli, protože tam jsou takový ty záhadný jako věty o tom, že slunce vzchází nad tím zemským kruhem, ale není tam jakoby teda něco té kouly a tak. A Češ teda taky jako religiozně orientovaný ten pan Grigar z toho vybruslil tak, že tedy ta věda není v rozporu s Biblí, protože ta Bible, jak jsem vyrozuměl já teda z toho pořadu, jestli jsem to správně pochopil, je takovou duchovní potravou, duchovním přístupem k člověku, zatímco věda stojí na ověřitelném experimentu a tak jedno druhé vlastně teda vůbec nevylučuje. Jo. Nehledě na to, teda, že v té Bibli taky nejsou zprávy o mimozemských civilizacích a o těch jiných nějakých vesmírech a podobně. Takže jsem si říkal, že to je teda docela zvláštní opravdu debata, protože tady zase v těch jiných našich hlavnoproudých médiích jsem si přečetl, že někteří lidi vlastně vidí jenom to, co vidět chtějí. Jo. A teď já si říkám, platí to jak pro toho Baču, nebo pro pana doktora prostě Grigara, navzdory tomu, že je vědec. Jo. Ale co když každý stejně nakonec vidí to, co vidět chce? Co když my tady běžně měříme i takový jako jiný věci, ale trochu se nám to nehodí, ať už je to cokoliv, a tak prostě řekneme, helejte se, není to ve vědeckém časopisu, tak s tím neotravujte. Tak kdybych aplikoval tu větu pana doktora Grigara třeba na ta veřejnoprávní média, tak bych mohl třeba tvrdit, že Česká republika není v ekonomické a finanční krizi, protože o tom nemluví Český rozhlas prostě, nebo Česká televize, a říkají naopak věci, které jsou v příkrém rozporu s tím, co jen trošku povolenější zrak a mozek dokáže vnímat. No a pokud jde o jaksi spojitost vědy s vírou a podobně, tak doby, kdy se říkal, jeden z církevních otců řekl credo quia absurdum, jo, tak tam to už jsou pryč. A já respektuji, že je spousta vědců, kteří jsou závodem věřícími osobnostmi, a oni proto mají ale velmi propracovaný často systém zdůvodnění, kdy prostě, když to hodně zjednoduším, říkají, že vztah k tomu nahoře je věcí čiré víry, zatímco věda se opírá prostě o fakta, která jsou dostupná smyslům a lidskému rozumu a tak dále. Ale já si myslím, že klíčový aspekt toho, o čem hovoříš, Vláďo, spočívá v tom, do jaké míry ta veřejnoprávní média, bohužel i systém školství a celá, řekl bych, ta duchovní infrastruktura, informační a tak dále, vzdělanostní, pěstuje v lidech to, čemu se říká kritické myšlení, respektive schopnost samostatné orientace. A v tomhle dnešní doba je gigantickým až obludným regresem oproti tomu, co zdobilo český národ po minimálně mnoha desetiletí, řekl bych staletí prostě. I přeci celé národní obrození a vše, co na to navázalo, a pochopitelně jaksi národní a sociální emancipace počínaje vznikem samostatné republiky, antifašistickým odporem, poválečnou prostě rekonstrukcí a velkým rozvojem, stavěla na tom, že potřebujeme lidi vzdělané, kteří nejsou papoušky toho, co řekl někdo někde, ale kteří jsou z toho sami nějak uvažovat o světě kolem sebe a o svém místě v tomto světě, o svých vlastních zájmech, o tom, jak se shodují s tím či oním prostě aspekty dění kolem nás. A přesně toto je, nebo právě toto je děsivá slabina dnešní doby, která nevzniká pouze samotíží dnešních poměrů, ale je podle mého soudu, a nejsem v tom zdaleka sám, velmi cílevědomě a systematicky prostě podněcována tím, jak působí sdělovací prostředky, systém školství, vzdělávání a tak dále. To je pro budoucnost velká hrozba. Možná, že média selhávají někde jinde, v nějaké jiné rovině, že to nakonec někoho nutí k takovým úvahám, které potom mohou sklouzávat třeba k takovým jakoby až raně, nebo před, já nevím, dokonce středověkým představám, těžko říct, jo, ale ten Bača tady řekl jako věc, Bača vzpomněl, jo, píšu tady na stránkách rozhlasu, že dříve také věřil, že je země
kulatá a že existuje nějaký vesmír, nějaké vzdálené hvězdy, takže to nejsou argumenty, které jsem neznal. Trvalo mi to delší dobu, než jsem uvěřil něčemu jinému, takže názor pana Grigara a milionů dalších lidí chápu. To je velmi půvabně jako řečeno. A já jsem si vzpomněl na ten film Kurva Hoši Guten Tag. Guten Tag. Jak tam ten prostě Bolek Polívka, to teď řeknu jako slušně. Jo. Však já jsem tu vaši škebličku, tu vaši mušličku taky neviděl a věřím, že ji máte. Jenomže problém je tady v tom, jako, co se týká logiky, že on možná viděl nějaké jiné škebličky u těch žen z bezprostřední blízkosti a tak jako suše předpokládá analogicky, že i další potenciální nositelka, majitelka takového ústrojí to bude mít jako asi podobné, jo. Ale ten Bača tady řekl zajímavou myšlenku, kdo z vás, jo, jste, já to teď řeknu svými slovy, jste vyletěli někam na orbitu a na vlastní kukadla, jako zrcadla jste se přesvědčil, že opravdu vidíte to, co se vám jako... Já to teď jako nechci moc jako parodovat nebo zkreslovat, ale svým způsobem je to teda zajímavé, jo? Protože já to říkám všechno jenom hlavně proto, to je ta moje motivace, že hodně často teďko v médiích slyším, nelze ověřit z nezávislých zdrojů. A já si říkám, kurňa, kutn tak, proč o tom teda hovoříte, když to nemůžete ověřit z nezávislých. Nechte si to na potom, ne, třeba. Tak, Vladimíre, to se stává, to já ne, že bych chtěl být jaksi advokátem dnešních médií, to ani nenapadne, těch mainstreamových, ale je pravda, že některé signály čehosi se k tobě dostanou ve chvíli, kdy nejsi v pozici, abys je mohl opravdu věrohodně nějak jako ověřit, verifikovat a tak dále. A přesto jsou natolik závažné, že máš důvod o nich hovořit nahlas. A třeba dodáš, že si to budeš ještě ověřovat. Problém dnešní médií spočívá v tom, že oni, ona tedy, takto vyslovují zejména to, co je jejich hypotézou mnohdy, nebo hypotézou někoho jiného. A míří to zcela určitým směrem. Má to vytvářet určité nálady, fobie, zášti, vztekliny a já nevím, co ještě jiného. A to si neověřují. Takže to v tom ten problém spočívá. A jinak pokud je o tu mušličku, jak jsi říkal, tak to ještě bylo v dobách, kdy nebylo v takové modě hovořit o nebinárních osobách. Kdyby, představ si, že by Bolek Polívka se ocitl v dnešním nějakém takovém dějství. Možná by ho někteří napadli, že jeho úvaha, že když viděl mušličku někde, takže ji uvidí i tady, by mohla narazit na to, že se dopouští nějakého sexismu nebo jiného druhu terorismu prostě a tak dále, ale to jsem odskočil. No, já si myslím, že hlavní problém lidí, kteří jsou zaštítěni proti očividným skutečnostem, byl popsán hezky v bulharském vtipu, který jsem slyšel někdy před 40 lety. Tam si dělají z šopů podobnou legraci jako Slováci ze záhoráků. A ten vtip zní zhruba takto, že přijde šop do zoologické zahrady a uvidí poprvé žirafu a praví: ne, tak taková zvířata neexistují. Tak to si myslím, že je problém lidí, kteří tvrdošíně se například domnívají, že, co já vím, že ruka trhu je moudřejší než 8 miliard lidských bytostí a tak dále a tak dále. Jestli pak víš, proč je nebezpečné plivnout žirafy do ksichtu? O teda netuším. Mohla by ti podtrhnout žebřík. To je hezký. Ano. No a já bych teda skončil tu naši krátkou mimořádku tím, jestli dovolíš vlastně, že je teda zajímavý, jak se některým lidem bere to, že chtějí žít na zemské ploše. Přesně jak si správně teda, jako teď řekl, v souvislosti s tím LGBT, kde někteří se prohlašují poníky nebo nějakými pejsky. Já jsem sám viděl americký dokument, připomenu vám to, přátelé, že manželka prostě přijde domů a teď ten manžel jde vyvenčit. Ona se projevuje fakt jak ten pejsek, protože chce část dne žít tu jako venčí identitu. Jo, a ještě o tom vykládá. Jsou celé tutoriály, jak se máte prezentovat jako fenečka, nebo třeba jako kočička, nebo jako morčátko, nebo poník vlastně. Dokonce máme ten tu fantastickou sportovní kvazi disciplínu hobby horsing, kde teda holky předstírají a i někteří kluci, dorostenci, mládežníci, že jsou vlastně i tím koníkem, i jezdcem v jednom balení, propínají nohy, imitují skoky toho koně, nějaký ten cval. No to je fyzicky strašně náročný.
A je to docela zajímavý na pohled, ale prostě jaká je ta vnitřní logika? Nebylo by lepší zajezdit si na normálním koni, teda než mít tyč mezi nohama, která je zakončená modelem koňské hlavy? A oni si v tom pořádají sportovní disciplíny, jako jo. Takže jestliže teda máme uvěřit tomu, že někdo je poník a třeba se to časem propíše i do té občanky, že je to paní XY a také občas poník vždycky v pátek od do. Proč bychom teda měli brát tady panu Bačovi, že on hold obývá prostě země plochu, takže když mu tam budete doručovat dopisy, dodržujte fyzikální zákony teda toho plackoidu prostě, ať ho tím neurážíte. Ale já chci říct, že ten pořad byl starý, jo, že z roku 2018 třeba od té doby změnil názor, já nevím, tak já se odvolávám prostě jenom, že jsem slyšel starý pořad Pořádku. na Českém rozhlasu a chtěl bych se zastat v tom případě z pozice dneška, jo, dejte těm lidem to, co chtějí, Ale protože když, pardon, pořádku, já se já omlouvám, jsem ti povídej. skočil do řeči, omlouvám se, ale když už jsem skočil, tak budu teda pokračovat. No, dnešní doba, dovol mi takové dvě úvahy na závěr. Dnešní doba má ve štítu lidská práva, že tedy je stělesněním, inkarnací lidských práv. A zároveň, jak říkáš správně, někteří se místo svých lidských rolí pokoušejí vtěsnat do šablony nějakého zvířete. Ježíš Maria, já se omlouvám, tady zazvonili. A Z banky, asi ti chtějí nabídnout nějaký ne, peníze? ne, to je Ne. dobrý přítel, to ne. A Tak. tak se jako chtějí vtěsnat a zároveň, jak víme, existuje velká jaksi krize z hlediska natality a tak dále. Já si myslím, že to spolu souvisí a já nechápu, jak si někdo dokáže upřít elementární lidské právo třeba na smysluplný intimní vztah s druhým pohlavím s tím, že se prohlašuje za nebinárního něco a nebo dokonce za nějaký zvířátko prostě a pokouší se to propsat, jak říkáš správně, možná jednou i do občanky. A druhá úvaha, je mi líto, že i lidé, kteří jsou alternativně orientováni vůči dnešním poměrům, často velmi kriticky, tak se chytají stébla šílených takových jako teorií, například o placaté zemi. Já jsem to zaznamenal a můj přítel Péťa Hampl dokonce říká, že někteří jsou nakaženi i o takovými rákotami o kosmických ještěrech, kteří zde nějak přebývají a vstup Reptiliáni, to a jsou teorie o reptilia, ano, reptiliánech. a tak dále. Já chci využít těchto posledních vteřin dnešní relace, Vladimíre, k výzvě. Pojďme uvažovat, jak se alternativně postavit ještě mnohem efektivněji k té hrůze, která se valí na nás prostě ze všech stran. A ne utíkat se k takovým šílenostem, jako že Země je placatá a kosmičtí ještěři tady prostě vstupují. Nás neohrožují žádný ještěři z jiných dál, prostě kosmických. Nás ohrožují zcela určité ekonomické a politické struktury a šílenosti prostě, které se snaží ordinovat dnešnímu světu. Tomu je třeba se postavit. Kdybych chtěl být jakoby ještě větší komik, tak bych řekl, tomuhle přátelé věří pan doktor Skála. A ve studiu Kamarád byla kdysi taková písnička, co je to koule? Koule je když, koule je koule, však ty to víš, koule je naše země koule a na Palmovce plynojem. Já jsem strašně toužil si tu písničku někde sehnat. Není nikde k sehnání, zavolal jsem do České televize již, tomu dramaturgovi tehdy Chalupovi Jiřímu. On řekl, že snad tu píseň napsal, ale že si ji už nepamatuje, protože ty staré pořady jsou smazány. Tak To je přátelé. škoda, to je škoda. Berte to také, No. vážení diváci, jako ochutnávku skvělých koncertů, které Vladimír Franta s tak několika dámami pořádá pravidelně na jednom zajímavém místě na sídlišti Barrandov. V září Ano. tam máš další, je to tak, Vláďo? Ano, 21.9. v čase to, přátelé, dozvíte, pokud to máte daleko do Ziegfeld Follies nebo do Follies Berger a podobně, přijďte na ten Barrandov a uvidíte, co jste ještě nevěděli a taky uslyšíte. To mohu potvrdit. Mějte se moc hezky, těším se zase příště a hezký den sluneční, ať je všem teplo. I z mé strany hezký den.